Dámy a pánové, pokud nikdo z vás neví, o čem Doom je, tak vám tady udělám názornou ukázku. Tohle to je protagonista Doom Guy neboli Doom Slayer, říkejme mu jak chceme. Dokáže zkrátka dobře rozmašírovat na sračku kteréhokoliv démona, například tohodle. No a Doom Guy přijde, udělá ratatata kurevá ratatata. Démon padne a zem je zachráněná. V roce 2016 se Bethesdě podařilo navrátit tuto legendu. O 4 roky později tady máme pokračování s podtitulem Eternal a slibuje, že bude krvavější, akčnější, brutálnější, svižnější a agilnější. Prostě to má být kurva drát ještě větší nářez, tak uvidíme, zdali tento díl tady s námi opravdu bude věčně. Dáme si obtížnost Ultraviolence, no a je mi do prdele ctí vám ukázat nějakou tu první půlhodinovku pařby Doom Eternal. Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done. Opět to netrvalo dlouho, dámy a pánové, a jsme ve hře a čoromoro, ten pravý masakr, může kurva začít. Už jsme tady měli všechno utrpení, bídu, škemrající lidi, no a samozřejmě i pořádnou vypalovačku od pana Mika Gordona, Glory Killy, hezčí a krvavější než kdy předtím. Aspoň to říkali novinářům. Ještě před vydáním. Motorovka, nesmí chybět do prdele. Přímo z Husqvarny. Ještě naleštěná. Zatím ještě bez krve. Takže tady máme nějaký rychlý tutoriálek, abychom se naučili, jak trhat končetiny. Myslím, že tomuto zkušenému pánovi to nebude dělat žádný problém a samozřejmě Mick Gordon je zpátky, dámy a pánové, dokonce pořádal i soutěž, hledal nějaký metalový hlasy, který by zazněly někde v pozadí. Takže double jump, samozřejmost, bez toho by to nebyla ta správná atletika, nějaký armory, životy, naprostý základ, upgradey nesmí chybět, takže tady
Na brokovničku si můžeme dát sticky bomby anebo full auto. Já bych si dal nějaký Semtexy, jo. Jak máme nějaký hezký plošný damage taky. Nějaký okolní, že ano, takže to vyzkoušíme. Uvidíme, zdali jsme si vybrali správně. Takže nějaký ty Semtexy přilepovací. Výborně. Jinak marketing, bylo tam pár chybiček. Bylo tam pár chybiček v marketingu, třeba z kurva drát, co měl být ten jednorožec. Nechápu, ještě ta debilní reklama, kde zase hrál repík místo nějaký pořádný vypalovačky od pana Gordna. Ale tady už jsme v akci, dámy a pánové, použijeme tady brokovničku, má to být hlavně sevižnější a agilnější, měli bychom být i více venku. Takže to nebudou už pouze takový uzavřený koridory, zdá se. Momentíček, použijeme tady ještě jednou tu bombu. Hlavně důležité je se nezastavit low ammo, tak to bych měl dávat více glory killů, nebo tady ještě používat motorovku. Výborně, možná tady něco dostaneme. Tak, tady jim ještě dáme nějaký Semtex, si vyskočíme, tady se na ně podíváme. Kurva, tohle to opět jde všechno po čertech rychle, no nebudou, a my nemáme. My už nemáme benzín. Tak, nějaký glory killík hezky, no, podívejte se, která hra vám toto nabídne. Výborně, tuhle tu mobilitu. A samozřejmě tady už budete mít, možná, když jsem se díval na nějaký videa, tak už mi to přišlo někdy až překombinované, vy budete mít plamenomety na ramenou, potom ještě budete mít grappling hooky a další záležitosti, takže už to tady začíná být opravdu hodně. Tak, můžeme pokračovat. Co máme tady? Hell Barges. Nějaké informace, pokud jste vášnivý čtenář a znalec anglického jazyka. Tohle to je taková démonní encyklopedie pro vás. By 36.8%. There are two hell priests remaining. A nějací hell priesté tady, můžu si dát už i full auto, takže počkat, kde si mezi tím můžu vybírat. Dobrý. Museli jsme si pár měsíců navíc počkat. Press F, jasně, F-kem si to vyměňujeme. Takže museli jsme si počkat pár měsíců navíc, ale určitě to čekání stálo za to. Vyšlo nám to krásně během karantény, takže tady máme aspoň do toho všeho utrpení i trošku potěšení, nebál bych se říci. Kompas, press left alt, objektivy, jasně, podíváme se, co je náš momentální úkol, nějaký patrony by to chtělo. Počkat, co tady máme, takže počkat, ještě si to tady F-kem, dám si asi zpátky sticky bombs. Uvidíme, nelíbí se mi to low ammo. Můžete to tady procházet. Můžete tady projít každý kout, abyste dostali nějaký ty speciální věci navíc, které vám později pomůžou. Kakodémon, ano, tady je ta klasická 3D mapa, abyste viděli, kde můžete nalézt ty secrety a další vylepšováky, aby váš průchod byl o něco snazší a zážitek krvavější, takže ještě tady máte různé lezení po zdech a podobně. Tak, momentíček. A už jsme vás tady dlouho neměli, takže nějaký kurva život má v Doomovi říct. Takže ještě tady vezmeme nějaký armory, děkuji převelice, životy, armory. Nemáme tady něco dole, co bychom mohli objevit. No, tak projdeme si to tady, proč ne? Dobře, pánové, tak,
životy už nepotřebujeme, dobrý. Jen tak pro radost, protože proč ne, do prdele? Vítejte v pekle. Ne, ne, ne. Tady si musíte odvyknout na ten váš mileniálský rozmazlený život. Tady musíte makat. Takže, přeskakování. Ano, nějaký armoryště, aby vás rozmazlili, perfektní. Takže, weak point, arachnotron. Takže, někteří démoni mají slabá místa a pokud je trefíte, dáte extra poškození. To má každý z nás. To má každý z nás. Moje slabina je, když mě třeba zurážíte, potom z toho mám psychosomatické potíže, takže... Weak point can be destroyed disabling. Jasně, takže turetka. Jasně, turetka na hlavě. Turetka na hlavě, tak, kde pak vás máme? Kračujem. Kračujem v nějakých základních impech, kokeš démonech, baronech. Tak, v pohodě. Životy mám, takže teď nepotřebuju. Takže tu turetku, jo, máme trefit, no, tak tady se mnou možná bude rychlý amen. Škád máme ještě, nemáme už palivo, tak nesmíme tady dělat, píčovinky už. Nesmíme si tady zahrávat, já se zatím do té turety nemůžu jaksi trefit. Čekaj, já si tady skočím pro doplněníčko, moment, já jim tam hodím sticky bomby, zase ještě jednou. Nezastavovat hlavně, tak, občerstvení tady, tak co, už mu to zničím. Já jim tady hodím sticky bomby ještě, tak, glory killy, na ty nesmíme zapomínat. Kurva, to jsou vypalovačky. Tak, jsou to první pocity, no, první hraní. Uvidíme, jak to půjde. A, glory kill tady. Jo. Návštěva u očního. Tak, ještě jim tady hodíme. No, tak, další glory kill. Tady se poznají praví hráči. Tohle to není žádná pohádka. Tohle to není půl hodinka cen pěkně na začátku. O ne, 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 na to zapomeňte. A přitom příběh tady je taky krásný. Příběh je tady taky velice romantický. Takže o ten ochuzený nebudete. Sice to tady nehraje prvé housle. Ale fajnšmekři a fanoušci ocení každou větu. Každou pronesenou větu. To je tady totiž vzácné. Tak, nemůžeme tady ještě něco pobrat. Nemůžeme, to je skok. Není žádný doplnění životů. Dobré, no, item found. Tady vidíte všechno, co můžete a nemůžete najít. Get aboard the Citadel. Už tam běžím, ještě se mrkneme tady na tyhle ty scenérie. Aha, hezký mech. Dobré, no, takhle to bude za chvilku vypadat i u nás. Jestli budete neustále chodit ven bez těch skurvených roušek. Takže levý alt, aby jsme se podívali na ten objektiv, abychom viděli kudy tudy, protože v těchhletěch zříceninách se můžete rychle ztratit. Ale budeme tady v Doom Eternal nejspíše více venku. Takže press Q nebo mouse 5, tu quickly swap, ano, takže radši Qčko, mouse 5, ale taky, proč ne? Heavy cannon, konečně taky něco dalšího do mý sbírky, děkuji převlice. Takže číselný swap bude lepší. No a my pokračujeme, máme to ještě hodně před sebou. Tak, co mi tady ukazujete? A, automap station, finding automap, takže... Jo, takže to nám odhalí nějaká místečka na mapě. To nám odhalí nějaká místa. Tady se mi to moc nelíbí teda. Sice tady jste zvyklí na červenou barvu, ale většinou červená barva ve videohrách znamená... Hej, zadrž! Být tebou, tak tam zatím ještě nejdu. Může to být pro tebe nebezpečné, ty jsi zatím slabá ovečka a nevíme, jestli to zvládneš, takže... Uvidíme. Prosím, otevřete. Děkuji. Tak, vyzkoušíme kanónek akorát. Tady by to chtělo rakety už z kanónku, nějaký upgradek.
Že? Kurva, zvonky štěstí. Zvonček štěstí už nám tady asi nezahraje. Nemůžeme sem se mrknout pro nějaký bonusy. Já jsem to věděl, že tady něco objevíme. 50 armoru, to nebylo zas tak ani těžké, to nebyla ani zas tak velká odbočka pro nás, takže dobrý. Co vy tady bojujete mezi sebou? Ano. Optimalizace, určitě se plno z vás bude ptát na optimalizaci. Kurva, běží to nádherně, běží to ďábelsky rychle a čistě. Řekl bych, že snad to běží ještě lépe než Doom 2016, takže Bethesdě se něco i podařilo. Tady můžu krásně trepovat teď tu turetu s tím kanónkem, to bude o něco snažší přeci jenom. Každopádně novináři tentokrát dostali i přednostní kopie, což v roce 2016 nebylo, tam novináři nic nedostali. Což většinou značí, že si nejsou s tím produktem tak jistí a necítí se sebevědomě, ale dopadlo to dobře tehdy a musím říct, že to zatím vypadá dobře i teď. Takže nějaká akupunktura, a ne, akupunktura není, pankernatuře, jménem Aku, v žádném případě, takže, no, dobrý, někdo mi tady tentokrát pomáhá proti démonům, to mi nevadí, já jsem nedávno si zahrál Doom 3, do říky, to byla ale blbost, tohleto je mnohem lepší, extrémnější jízda, takže low ammo, počkat, jak jsme na tom tady, a tady už přeci jenom něco máme perfektní, naprosto yellow access, takže potřebujeme žlutý klíček. Potřebujeme žlutý klíč. Jdu ho sehnat. Takže To je bicák. Teď všichni fitnessáci musí cvičit pouze doma. Takže buďte jako Doom Guy a posilujte, ať máte taky potom takový biceps, triceps, jeďte ty domácí bench pressy. Vemte matce doma nějaký vybavení z kuchyně a dělejte s tím bench press. Výborně. Tak, kam dále? Wall climb, to je přesně ono. Wall climb, dámy a pánové, nově. Tady můžete lézt i po zdech. Což nevím, jestli mi úplně sedne k Doomovi, nevím, jestli je to něco, co bych chtěl tady. Uvidíme, jestli nás to nebude zdržovat od toho masakru, protože to v Doomovi nechcete. V Doomovi jakákoliv věc, která vás zdrží od masakru, je špatná věc, špatná mechanika. Takže uvidíme, jak moc nás to bude zpomalovat. Máme tady yellow access, ale já bych to tady možná ještě prošel dokola, jestli tady něco nemáme. Ale použijeme tady motorovku. Tak, vezmeme si zase radši kanón. Tak to tady neprojdeme. Kde byste se tady vzali, když jsem to před několika málo vteřinami tady vyčistil? No dobře, nebudu se ptát. Tady se neptejte, tady radši střílejte do prdele. Tady nemáme čas na takový piči čandoviny. Co to tady je, vezdí za nádor? Momentíček, to jsme si nedomluvili. Jak to tady vypadá ještě? Vidíte, tady je další, ale to nejde asi zničit ani. Tady s tím musíte počítat. Ne, tohle to nebude mé první úmrtí. Rychle nějaký životy tady. A 55 máme zpátky, jak to vypadá? Aha, vypadá to velice tragicky tady. Já musím počkat, až ten démon přijde ke mně a něco mu useknout. Takže, dobrý, já počkám, až vystřelí a projdu to. Zničit to nejspíše nejde. Ano, vyčistit zemi je velice důležité, to je první krok, ale tohleto je prostě jako v Batmanovi. Batman chytne Jokera, zapře ho do vězení, za chvilku je venku. Tady se zbavíte všech démonů na zemi, vem, za chvilku jsou zpátky. Můžu použít, já jenom, první úmrtí, to se střihne, režiséře. Kde tady máme? Ano, výborně, teď jsem se trefil do té turety, konečně taky. Tak, už je po něm. Nebo jak to tady bude kurva vypadat, já už jsem zase docela na nule. Mi už opět dochází šťávička, to je vončo. Je zase tady návštěva očního. Tak to má být, takže jak jsme na tom? Nic moc.
Takže tady se zase akorát vyhnout těm ohnivým koulím životy. Výborně, ale docela pozdě. Já už jsem zpátky na stovečce. Tak tady akorát uděláme nějaký uhybný manévry a bude to. Výborně, zásoby na horší zítřky a můžeme si pořídit první upgrade do kanónu. Ano, děkuji, Precision Bolt, já jsem chtěl spíše Micro Missiles. To jsem spíše miloval a budu stále milovat. Takže bych poprosil tenhle ten upgrade. Děkuji moc, děkuji. Frag Grenade. Moje moto zní, že v FPSkách často házení granátů zpomaluje gameplay a vůbec granáty nepoužívám. Nejsem velikým fanouškem granátů, ale když jste v pořádných sračkách a nemáte už žádnou munici, může vám přijít vhod. Ale jinak nejsem velkým fanouškem. Takže, pojďme se na mapu, nejsou tady nějaký odbočky zajímavý. Nevím, já nemám moc dobrý prostorový vidění stejná, takže bych na to nepřišel. Levým kontrolem, jo. Kokeš démon. Můžete sticky bomb nebo frag grenade přímo do huby. Jsou dobrý tyhle ty. Aha. Tohle budu muset ještě... Já skočím zbytečně úplně. Dobrý. Teď musíte až vyskočit, ono vám to vyskočí potom samo. Takže co potřebujeme? Potřebujeme životy. Jak to vypadá tady s kokeš démonem? Zkusíme mu hodit ten granát přímo do huby. To se podařilo. To byla příjemná ochutnávka. To bude nové video od pana Demežerát. Pan Kakodémon nám tady natočí recenzi. Tak, podíváme se na ty micro missiles, ne? Ale na někom pořádnějším. Na někom pořádnějším. Aha, mi zrovna došly náboje, takže... Takže nic nebude. Máme ještě nějaký granáty? Nemáme. Tak, ale tady máme ještě nějaký sticky záležitosti. Tak. A chtělo by to motorovku. Kolik mám ještě? Mám ještě nějaký benzín. Jako v písničce od Rammsteinu. Životy zatím nepotřebujeme, to si tady necháme. Ojojojojoj, co pak to tady máme za ampulky? Životy, výborně. Jak jsme na tom? 30 nábojů. To je přesně vončo. Micro missiles. Malé, ale vražedné. Dobrý? Já bych řekl, že dobrý. Demonic presence. Je tady velká demonic presence, ale ne. Zase do té turety se trefit. Počkat, jak jsme na tom. Možná tady se budou hodit nějaký granátky. Kurva. Jsme na tom se životy. Počkat, jak to tady máme. Nějaký raketky přímo do turety. Ano. To bylo very, very super efektiv, jak by se řeklo v Pokémonech. Tak, jak to tady? Tak, ještě tady jim hodíme nějaký Semtex. Motorovka. Náboje jsou potřeba totiž. Takže Glory Killy jsou na životy, pokud si vzpomínám správně. Motorovka je na tu munici. Dobrý, no. Vyřešeno. Ale. Takových jako City už jsme tady měli několik. Takže počkáte, trefil jsem se do té turetky zase, že ano? Venkýček. Tak počkat, ty životy už jsem sebral, tady by mohly být ještě ale nějaký ampulky. No, to je vončo. Ještě nějaký zbytky tady máme. Dej mi ty životy, barde. 50, hezky. Nice. Sweet. Exquisite. Necháme je, podívejte se, kurva, vypadá jako by naposledy žerali předevčírem, necháme je žít. To je mech warrior, tohleto. Já už se těším na to BFG 40 000, nebo co to tam bylo v tom prvním traileru. Tak, v tom prvním traileru, jak byl tam v té základně vesmírný. Ano. Počkat, kokeš démon, nějaký granát, netrefil jsem se úplně, takže sticky bombu, jo, sticky bomba do držky. To je dobrý učit se tyhle ty slabiny. A už čeká pouze na můj glory kill, do prdele, už nečeká na můj glory kill, takže teď možná, čeká, ano. Ano, čení bulvu si nechám jako trofej. To si nechám jako trofej, děkuji převlice, takže tady nahoru se můžeme nějak dostat pro extra arma. Extra arma, já? Nevím, jestli takhle jste se sem měli dostat, ale dostal jsem se sem. Tady se můžete...
Aha, správně byste se měli první zachytit sem a pak to přeskočit, ale já jsem to zvládl ještě lépe. Bethesdo, jestli si mě chcete najmout na příští díl jako game testera, klidně můžete, moje telefonní číslo máte, ale call me maybe. Tak to, ale, co to je nějaká Lovecraftovina, tady tohleto, nějaký tentákl, nějaká HP Lovecraftovina, se mi nelíbí. Prosím, zůstaň tam. Dobrý. Barrel Blast, ještě tady musíte udělat nějaký achievementy. Respektive nějaký mise, předpokládám, tady musíte udělat challenge. To je to slovo, challenge, week one challenges. Děláte si ze mě prdel, doufám, že tady nebude nějaký battle pass nebo něco. Každopádně tady dostáváte XPky, no nevím, jestli je to něco, co se vám pak přenese do multiplayeru. Možná. Multiplayer nás už úplně tady nezajímá, stejně jak v Doomovi. Od 2016 jako děláme, že tam multiplayer nikdy nebyl radši, protože to nebylo zas tak dobrý. Ale myslím, že po několika challengech by se to mělo trošku vylepšit, když ne. To používání. Ale do říky, pane tentákl. Pane hentai, zalezte, prosím vás. Tak, tady máme hezký. Hezký pane, Doomguy, sluší. Počkat, máme granát, jasně. On nemusí mít ani otevřenou tu držku. Já mu to tam nějakým záhadným způsobem prostě nacpu. Get aboard the citadel. Jo, to už se tady snažím hodně dlouho. A ještě to asi potrvá, takže. No, dolů nepůjdu, já se mrknu tady jenom okolo, jestli zde ještě něco nenaleznu. Ale vypadá to, že ne tak docela. Počkat, tady. A, já už je slyším nahoře, jak se perou, no dobře. Tak se zachytíme. A přeskočit někam sem? Ne, to nebyl úplně dobrý nápad. A! Dobrý, jsme v dalším patře tohle obchodňáku. Dobrý, tady se zase holky perou. Klídek holky, já si tady jenom vezmu něco, co náleží vám. A to je vaše duša. Počkat, kokeš. První kokeš démon, ještě jednoho tam máme. Ale použijeme glory kill rychle. Počkat, vezmeme si zpátky, abychom mu tam dali sticky bombu. To bude jednoduchý způsob, jak se zbavit tohoto kokeš démona. Tak, tady máme ještě nějaký sticky bomby, přepneme, tady máme taky nějaký raketky. Trefili jsme se do té turety, tak si nejsem úplně jistý, tak to zkusíme tímhletím způsobem. Ale nemám životy, rychle. Super, ale tenhle ten mě sere, já vůbec nevím, jak na tom momentálně jsme. Máme granát jeden, dobrý, ten půjde na kokeša. Ten půjde do kokeša, to se tady postupně nabíjí, pokud se nepletu, asi ten granát. Takže chytej to do té huby a tady ještě, tak dobrý, můžu se jich zbavit obou. Použiju tady rychle, ne, tak ten si vybouchl sám. Dobrý, však mě to nezajímá, ještě jim tam hodím sem text. Tady ještě jsou poslední zbytky, nice. Demonic presence. Démonická přítomnost je na velmi nízké úrovni nyní, takže můžeme pokračovat. Tady máte ještě vždycky nějaký ty zbylý démony, abyste si mohli doplnit životy a náboje. Tak, vidíte, já jsem si měl dát možná těžší obtížnost, ale to teprve přijde, až tady budou nějací ty Hell Nike a Pinkies a další verbež a nějaký ty cyberové. Vy chcete tady kurva co s těmi jetpacky? Tady nejste v San Andreas, vy hňupové. Tak, nemrkneme se ještě tady po tomhletom patře, no podívejte se, vyplatí se to, tady máte 50 armor, to je zatím maximum. Řekl bych, že určitě budou nějaký pak pasivní vylepšováky, jak můžete mít více životů a i armorů. Tak, tady zase přepnem na raketky, ale ty raketky bych si měl nechat na někoho silnějšího. Tak, dej mi tady něco pro lepší zítřky, děkuji převelice. Máme se jich zbavit tady všech. Víte, jak poznáte dobrý soundtrack, dámy a pánové? Dobrý soundtrack poznáte tak, že ho vnímáte, když je nějaká nudná hudbička, tak to nevnímáte, prostě to v tom pozadí je a dobrý, ale papa, režisére, tohleto si, kurva, režisére, do prdele, dej mi nějaký pokyny už, ať to přeskočím. Low checkpoint, počkej, já jsem měl nějaký dvě šance. Já jsem měl druhou šanci, tak teď budu se muset vrátit, jo? Dobrý, no, rej, jo.
Tak, pokračujeme, kde jsme skončili, nesmíme se zdržovat, ok, to nemá nikdo v Doomovi rád a hlavně mileniálové to nemají rádi a zoomeři, protože jejich attention span je naprosto tragický, takže nesmíme tady chybovat. Počkat, já nemám fuel do prdele, nemůžete mi to říct dřív? A nemám fuel, já nemám ani náboje, kurva, co já mám dělat teď? Tak, dobrý, tady možná teď něco dostaneme. Oh yes, děkuji. Tak, ale potřebuju zase ještě rychleji trošku, aby se mi to... Potřebuju trošku více toho benzínu, více životů. Pěkný účes, kamaráde. Tohle to se nosívalo tak před 20 lety, ale já mám co říkat se svým účesem, že? Asi jim tam hodím granát teď. Jich bylo hodně poblíž, tak jak jsme na tom, můžu použít tady nějaký náboje. Tady bych použil Glory Kill na něj docela, pro nějaký ty životy. Tak jsem ho rozmašíroval až moc na ty srance. Dobře, už mu to svítilo, já mu to tam zase přilepím, tu turetu, vidíte? Dobrý, už to ovládám, ale nestihl jsem mu zandat ten závěrečný úder. Jak jsme na tom? Samý lepky a bída. Nic se nezměnilo za ty 4 roky. Vůbec nic. Za ty 4 roky se akorát stalo to, že Vojtěch je slavnější a bohatší, kurva, a to je katastrofa. No ano, vyznač mi tu její pozici. Letíme do Zenu. My musíme najít další ty Hellpriesty, no jako na začátku jsme mu utrhli tu hlavu. Syn, existuje něco horšího než démoni, tak jsou to kněží, a co teprve kněží, démoni. Ty vole! Démoni a kněží, to najdete hlavně v Polsku. Takže fast travel? Zajebkalo? V automapě máme použít fast travel, jo? Fast travel? To nevím, jestli se mi bude líbit, ale tohle je hezká modlitebna. Hail Satan! The Khan Maker is present at this gathering, but when outside of her domain, she is by all accounts indestructible. Indestructible. Tady ta, že Indestructible, to je pouze písnička od Disturbed. No dobře, dámy a pánové, první misi máme za sebou. Tady to prozatím kýpnem. Likenzí komenzí, pokud chcete pokračování, zatím je to nářez. Nesklamalo 100%. Uvidíme, co dále. Takže mi dejte vědět, co a jak. Dneska budeme hrát na twitch.tv/flygun.cz první mafii. No a já se s vámi uvidím zase v pekle. Naschle, démoni.